Tak, mixuju si vločky, dneska mám refeed, ráno hodina kardia, hlídka břicho, rest day, takže dneska to trošičku docucnu, a abych furt udržel nějakou plnost, nebylo to vychcípaný, takže dneska si odpočnu, ráno teda hodina kardia, pak si dám ještě nějakých 30 minutek po obědě a 20-30 minut ještě večer na ortopedu, takže dohromady dneska necelý 2 hodiny kardia. Mixuju si tady vločky v novém mixéru, musím říct, že jsem s ním strašně spokojený. Doporučuju, byla na něj nějaká akce, má výkon 1400 W. A jenom informativně, tohle není spolupráce, jenom se s váma snažím podělit o moji radost. Šlape úplně skvěle. Je takový masivní, prostě skleněná a fakt je dobrý. Je si v něm teďka vlastně mixu vločky, aby se mě líp trávily, mám to dát takhle jakoby na ten práh. Z toho si potom vlastně dělám ráno kaši a teďka si z toho budu dělat po docela dlouhý době, snad po 3 týdnech, buchtu, zase s mlíkem, s vejcem, s proteinem, takže už se na to těším a jenom jsem se s váma chtěl podělit o nějaký můj recept a uvést vás do dnešního videologu. Dneska ráno váha 108,5 kg, takže se vlastně od včerejška nějak nezměnila, ale stejně bych to rád docucnul aspoň na nějakých těch 110 plus, ať to fakt je zase na těch cirka potom na cukrování, na závody kolem těch 110. Tak. A to by bylo asi všechno na úvod. Myslím si, že jsem tam měl ještě nějakou myšlenku, ale tu jsem úplně nějak zapomněl. Jinak dneska je 2. listopadu, za 2 dny, 4. listopadu mám narozeniny, bude mi 35, ale dneska večer se sejde trošičku jakoby rodinka, nebo pozval jsem tchána s přítelkyní, protože rodiče jsou odjetí ve Francii, bohužel. A dneska je prostě jako jediný den večer, kdy si můžu ještě trošičku dopřát na konci refeedu, naplánovat si tam lehce volné jídlo, takže ještě dopřeju i chuťovým buňkám. Přiznám se, že to ne úplně potřebuju, protože ještě z Dubaje jsem poměrně uspokojený, ale maličko oslavíme moje narozeniny, protože v úterý už by to nešlo, tam už musím být opravdu ve ostrých palbách a ladit to tak, aby to bylo perfektní na další víkend, na sobotu a na neděli, kdy budu závodit oba 2 dny. Takže dneska mě čeká večer malá oslavička, opravdu velmi skromná, já nedělám žádný velký party, stačí mi, když se sejdu v okruhu nejbližších, na chviličku večer dáme si jídlo, pokecáme a zavčas to rozpustíme, abych mohl jít brzo do postýlky a zítra leg day. Takže jenom taková informace, dneska poslední den, kdy si o něco zasoutěžíme a od zítra už budeme losovat, takže zítra ráno řeknu Pepovi, aby někoho z vás vytáhl a kreatin od podepsaným Bickremem poputuje za někým z vás. Tak jo, Maj, co si dáš? Jo. Tak, kam jinam než do Daniels Pizza. Nebo Pizza Daniels. Růču. To jsou porce, co? Zdravá ty krása. Dobrou chuť. Tohle, že není žádný fitness. No. Tohle teda. Dobrou chuť. Jo. Wow. Tak, abyš si papat kroužky. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Děkuju, že jste přišli na oslavu. Ty krása. A za snídaní jednou. No to jo. Ale že si Zítra do práce se to vezmeš. Tak jo, přátelé, doufám, že se dobře vidíme, slyšíme. Tak. Mám tady pro vás plakát podepsaný od
Hennyho Ramboda, 25 titulů z Olympie jako trenér. Ještě musím kouknout na hodiny, kolik je. Dneska jsem si vzal starý zrenovovaný primky, když je ten sváteční den. On to i ladí takhle k té šedej, docela mě teďka poslední dobu baví ladit hodinky k oblečení, každý den si beru teďka jiný, tak je to celkem fajn starost. Takže dneska pište do komentářů, kdo chce tenhle ten plagát od nejúspěšnějšího trenéra současnosti. Tak já ho dám tady takhle bokem a ještě se k vám maličko přiblížím. Tak. A oslava za náma, nebylo to nic velkého. Já narozeniny moc neslavím, zpravidla to slavím v den, kdy ty narozeniny mám, ale prostě v úterý bychom si nic nedali, protože, nebo já bych si nic nedal, protože už budu super kompenzaci, v úvozovkách super kompenzaci, ale zkrátka už by se tam nic nehodilo, nějaký cheat jídlo, takže jsem si to krásně naplánoval. Dneska v každém jídle jsem měl zhruba 100 gramů sacharidů, k večeři, jak jste mohli vidět, burger, nějaký hrancle. Tak, jak jsem to v podstatě dělal v průběhu i nějak té diety, takže jsem to chtěl oživit, dokrmit. Teďka to zase od zítřka maličko zatáhnu a pak se to zase doplní. Taková klasika. Takže, říkám, dnešek za náma, vzal jsem ho poměrně odpočinkově, jenom tak v rychlosti, než se vrhneme na hlavní téma. Dneska dopoledne nějaký tréninkový plány, kontroly, samozřejmě spousta z vás posílá své kontroly o víkendu, v sobotu, v neděli, protože přes týden zpravidla nemají tolik čas. Ráno chystají se do práce, děti do školky a tak dále. Takže ty víkendy jsou pro mě stále prostě pracovní a nějaký kontroly, nějaký plány, trochu nějaký úklid. Skrz návštěvu holky se nevrátily domů, tak jsem rád. A dostal jsem krásné dárečky, nějaký čokolády samozřejmě. A dostal jsem od Hanči košily Iron Aesthetic a 2 kalhoty. Já musím říct, že to je perfektní, že mi to udělalo fakt velkou radost. Ještě jednou děkuju. Protože oblečení, který prostě sedí nějak na kulturistu, není sranda sehnat takový nějaký společenský, takže z toho mám velkou radost a hlavně prostě holt už mám nějaký věk a třeba nosit nějaký ty košile a oblíkat se hezky, nejenom prostě tričko, tepláky. Tak a téma dneška. Já totiž v podstatě se nám pomalu blíží, mám posledních 14 dní, než tahle série skončí, protože za 14 dní budou moje poslední závody letos. Ale samozřejmě v tvorbě na YouTube bych chtěl s týdenní pravidelností pokračovat a tentokrát doufám, že se mi to bude dařit líp, než to bylo po ukončení minulé sezóny. Ale jelikož mám v plánu jít hnedka vlastně po skončení závodů na krevní testy a chci se s váma o ně podělit, abyste viděli, jak je na tom krev, nebo respektive krevní obraz profikulturisty po sezóně, že si všechno zveřejníme. Tak potom bych chtěl právě monitorovat jednak samozřejmě svoje tréninky, svoje stravování a tak dále, ale druhá právě pokud tam bude něco v nepořádku, tak monitorovat a říkat vám, co aktuálně se chystám dělat pro to, abych to zlepšil. A chci se zaměřit vlastně co nejvíc v té odpočinkové fázi na zdraví. Takže to s vámi chci nějakým způsobem sdílet. Což mě přivedlo na téma zdraví, dlouhověkost, longevity, který teďka poměrně hodně rezonuje éterem. Je to docela hodně v posledních měsících, letech, pár, 2, 3. Hodně silný téma a hodně společností se tím zabývá.
Myslím si, že akcie a celkové hodnoty a těch firm, které se tím zabývá, rostou. Vidíte to i u Apple, Oury a tak dále, že ten trend vlastně u Apple a ten monitoring toho zdraví a nějaký to doporučení, co se týče stravování, spánku, stresu a tak dále, jsou čím dál větší téma a čím dál víc vlastně se to zavádí do chytrých zařízení, monitoring HRV a kysličení a tak dále. Spousta z vás si určitě měří krevní tlak pravidelně. Tak je to jakoby velký téma a chci se právě zaměřit na to zdraví a teďka s váma to téma longevity probrat, protože proč je to jakoby, proč je důležitý, no, samozřejmě každý má ty priority jiný, ale proč je fajn jako si prodloužit trošku život a zlepšit tu jeho kvalitu, tak jednak samozřejmě věřím, že každý z nás asi chce nějakým způsobem fungovat zdravě a kvalitně do co nejdelšího věku, pochopitelně, jelikož do důchodu já teda zatím aktuálně, pokud se vláda neumoudří, půjdu v 67 do toho oficiálního, pokud samozřejmě se nezajistím jinak a nebudu moct třeba dovolit jít do důchodu dřív, ale takhle to je teď nastavený a samozřejmě potom tohle téma, to longevity a dlouhověkost nabývá víc na rozměrech, jelikož prostě se ta doba odchodu do nějakého důchodu a užití si potom ještě nějakého stáří prodlužuje. Délka života se samozřejmě prodlužuje, ale nemyslím si, že se prodlužuje ta kvalita toho období toho důchodu, jelikož samozřejmě dnešní farmacie vás prostě udrží naživu velmi dlouho, ale ne úplně v tom kvalitním slova smyslu. Tak je potřeba se na to asi pravděpodobně zaměřit. Samostatně samozřejmě základem je zdravá strava, prostě dostatek jako zeleniny, ovoce, samozřejmě kvalitních tuků, antioxidantů, míň prostě věcí obsahujících cukr, nebo co můžou negativně ovlivňovat váš mikrobiom hlavně. Takže nějakých polotovarů, zkrátka, pokud mě sledujete, tak asi víte, co tím mám na mysli, zkrátka stravovat se zdravě, pestře, čím méně umělých věcí tam bude, tak tím líp hlavně prostě se starat o ten mikrobiom, to je, co se týče té dlouhověkosti, pro mě asi jako nejzásadnější. Samozřejmě mít, tady vám dám jako nějakých pár tipů a potom si to zkusíme rozebrat. Potom další věc, samozřejmě pravidelný pohyb. Sportovat, hejbat se, nemusíte nutně dělat tady, jak my tady dřeme, silový trénink úplně do bezvědomí, prostě jde o to, tělo bylo postavené na to, aby se hejbalo, takže prostě mít dostatek pohybu, ať už to je nějaká chůze, aspoň pravidelná, nějakým třeba i trošku větší tepový frekvenci, nebo abyste se člověk zadechal, běh, plavání, zkrátka jakákoliv pravidelná sportovní aktivita, aspoň několikrát týdně vám samozřejmě může prodloužit, nebo vám prodlouží zcela jistě život a zdraví. A samozřejmě kombinace kardiotréninku s nějakým silovým odporovým tréninkem je asi za mě to nejlepší, co můžete udělat. Takže například kombinace plavání, běhu, nebo nějaké jízdy na kole v kombinaci s nějakým silovým tréninkem, ať už s odporovými gumama, s činkama, nebo třeba nějaký crossfit a tak dále. Si myslím, že je super právě proto, abyste měli dostatečné množství nějaké svalové hmoty, která potom samozřejmě v tom pozdějším věku už bude nějakým způsobem atrofovat. Ale čím víc prostě ty funkční a svalové hmoty budete mít, tím déle vydržíte aktivní. A samozřejmě i v případě nějakých pádů v pozdějším věku vás aspoň nějaká ta svalovina
bude držet pohromadě a dost možná si třeba nezlomíte nějaký kosti a tak dále. Další věc, dostatek spánku. To je, myslím si, že je absolutně bez debat. Spát nějakých 7 až 9 hodin je za mě ideální. Klidně si hodit nějaký poobědový fast sleep, nap, nebo jak se tomu říká, prostě šlofíčka, vacku, po obídku. Samozřejmě na ten spánek je důležité se zaměřit, aby ten stres, kortizol padal, proběhly všechny regenerační procesy, hormony správně fungovaly, všechno se zregenerovalo. Důležité, aby ten spánek byl, nejde jenom o tu samotnou dílku, ale o to, aby byl kvalitní, takže nepít nějaký kofeinový nápoje před spánkem, i když vy řeknete, no, ale já potom usnu, ale ne, nejste potom odpočatý tolik, jak byste mohli být, nedostanete se pořádně do toho hlubokého spánku. Prostě v tom těle něco, co tam nemá být, samozřejmě nepít alkohol před spánkem, ideálně nepít vůbec. Tady se shodnu s Lukášem Robíkem v Institutu moderní výživy, že žádný množství alkoholu není zdravý a správný. Takže spánek, dělat veškerou tu spánkovou hygienu, mít ho pravidelný. Stres, samozřejmě stres je prostě zabiják. Takže pokud jste flegmatik jako já, tak máte na půl vyhráno, ale určitě je fajn třeba zařazovat. Zkusit se to prostě naučit, nějaký dechový cvičení, nějaký meditace. Já jsem to dřív taky zkoušel. Určitě by bylo fajn si na to jít zase třeba nějaký čas, ale zkrátka ten stres je prostě zabiják jako absolutní. Takže mít to trošku na salámu. Já jakoby se přiznám, že jako stres mám v momentě někam, bo to je stres, jako mi napětí, že někam pospíchám, když někdo zdržuje, brzdí, ale už ve svém věku už jsem se naučil mávnout nad tím rukou, že prostě stejně, když se budu na někoho lepit v autě, tak ho stejně nezrychlím a už je to lepší. Je pravda, že mě hodně vytáčela politika před volbama, teď naštěstí to nemám často sledovat, neskáče to na mě tolik. Už je tomu konec, takže jsem za to velmi rád a pravděpodobně si teď po volbách dost rapidně prodlužuju život. A pak to můžou být i nějaký různý sociální vazby, nějaká interakce vlastně s blízkýma, která nám jakoby i vyplavuje nějaký vlastně endorfiny, dělá nám dobře, cítíme se bezpečně, vlastně ta hladina taky toho stresu asi klesá, takže udržovat nějaký ty rodinné vazby, přátelství a takovýhle je určitě ku prospěchu, že to té hlavě pomůže, proto i v těch různých vlastně komunitách, v těch modrých zónách, kde se dobře stravujou a drží při spolu, se dožívají tak dlouhého věku, ideálně samozřejmě ranní klidná snídaně s rodinou, večerní večeře. Chápu, že v dnešní době to není úplně legrace, ale pokud aspoň ta snídaně nebo aspoň ta večeře se jde sejít hezky u stolu společně, tak si myslím, že to všemu jenom prospěje. Samozřejmostí je potom nějaká prevence nemocí, chodit vlastně na pravidelné lékařské kontroly, opravdu nechodit na ty kontroly jednou za 100 let, nebo když vás něco bolí, ale chodit pravidelně, klidně si i vyžádat nějaký obsáhlejší krevní testy. Já samozřejmě chodím na test na krev jako samoplátce častěji, takže základ je samozřejmě, spousta lidí preferuje takovou tu sladkou nevědomost, že když neví, co s něma je, tak je to v pořádku, ale já si myslím, že je dobrý věci podchytit. Samozřejmě včas to řešit a být zdravý, a tak to víte. A hlavně spousta lidí se i bojí, jako co na to řekne doktor, snaží se týden předtím nebo pár dní před nějakýma těma odběrama jíst striktně a tvářit se, takže všechno v pořádku, aby
kvůli doktorovi to vypadalo dobře na té krvi. Ale ne, vy to děláte pro sebe, vy chcete, když to jeden týden v roce prostě podržíte a nepijete alkohol, aby se trošku srovnaly jaterky, nebo nedáte si zrovna ten týden hodně tučného jídla, abyste měli triglyceridy a cholesteroly, má tam trošičku lepší. Tak přece to pro vás není to podstatný, ten jeden týden důležitý je těch zbylých 51, kdy to stojí za hovno. A tam se odvíjí to vaše zdraví a to vaše longevity a dlouhověkost a tak budete fungovat na starý kolena. Takže moc nechápu to mít hezký výsledky před doktorem, jako kdyby vám měl naplácat na zadek ve vašem věku. Takže to je absolutně nesmysl. A potom samozřejmě se vyhýbá nějakým škodlivinám, kouření, drogy, alkohol. Ať to znáte, co vám budu říkat. Prostě jakýkoliv alkohol okamžitě zastaví regenerační procesy v těle, protože tělo směřuje všechno jsou energie na to, aby odbouralo alkohol, detoxikovalo ho z těla. Takže všechno jde stranou a prostě zkrátka na tu regeneraci a na ten organismus. To není nic dobrýho. Přemýšlím, jak navázat, jako proč to všechno dělat, no samozřejmě, protože chcete delší, jako lidnější život, prostě bez nemocí, díky tomu mít třeba jakoby víc času, protože budete schopnější, odolnější, víc fit, ráno vyskočíte z postele, budete mít na všechno víc energie na rodinu, nějaký zážitky a tak dále. A hlavně to aktivní stáří, no, to si myslím, že je dost velký téma. A teď mě zajímalo, jak k tomu přistupujete vy. Pojďte mi hodit nějakou inspiraci. Co třeba z těch bodů, co jsem vyjmenoval pro svou jakoby dlouhověkost, cíleně právě jako děláte vy, právě z toho důvodu, abyste třeba měli aktivnější život, to mě zajímá. Který z těch bodů, co jsem zmínil, vám přijde jako nejsložitější dodržet? Já si myslím, že to budou ty preventivní kontroly a dostatek spánku a alkohol. Nemýlím-li se. Schválně, co pro vás je nejtěžší z toho dodržet. Věřím, že zdravá strava a pravidelný pohyb pro lidi, co mě sledujou, asi nebude zase takový velký problém. A máte třeba nějaký vlastní tipy, to mě nějaký zajímalo. Máte nějaký vlastní tipy, třeba suplementy nebo něco takového, který užíváte, nebo co děláte vy pro to, co jsem tady nezmínil, možná otužování. Právě proto, aby vy jste byli aktivnější ve stáří a dožili se delšího věku. Děláte něco speciálního, co tady nezaznělo, čím byste mě třeba mohli inspirovat. A děláte to cíleně právě proto, abyste tady byli díl aktivnější a fit. Napište mi to do komentáře, pojďte mě inspirovat, protože tohle je něco, na co se chci po závodech velmi silně zaměřit a chci to s váma sdílet, monitorovat a tak dále. Tak jo, díky moc za pozornost. Soutěžte o plakát a zítra se vidíme. Čau.